Máte svůj sen v hlasování? Skvěle, a teď půjde o hlasy. Sežen co nejvíc kamarádů, kteří pro tebe budou hlasovat přes web, Facebook nebo SMSku. Každý z nich může hlasovat jednou denně. V druhém kole hlasuje náš Dream Team, to neodevníš, prostě musíš počkat, jak to dopadne. A kdyby náhodou se nezadařilo, tak je to ještě třetí kolo, divoká karta.